No. Někdy si myslívám, že láska je mi vzdálená, nejím a nespívám a třesou se mi kolena. Ten pocit se však jako dým rozplyne, když tě zřím a zapadne klid. Zdá se mi, že jsem motýl, který si vzal do hlavy, že lítat z kytky na kytku ho vlastně nebaví. A proto rozhodl se hned pro nejkrásnější květ a jenom pro něj odlá žít. A řekněte, že to nejde, no šlo by to, šlo by to.